Tak z Bukové hory jsme se vydali směrem do Vítína. Kde to Bradley žije, co? No, už pár let to tam nežije. Tak to musí ho vidět. No, popravdě lečivě i předtím si myslím, tam žádný vlastně od vás nebyl. Tak Bradley, ale, jdeš do toho. Rozvíš si čelisti, protože tohle to bude dost tuhý. A já k vám. Jo, něco tak kyselýho jsem v životě neměl. Ale to je fakt horší než citron. To ochutnejte. Jako, není to hnusný, je to jenom neuvěřitelně kyselý. Ale Ivan si dal dost. To je dobrý, to je dobrý. A vemte si klidně jiný, nemusíte to jedno. Já se znamená teda jiný, ale... Já se dusím. Dáme si do čaje, když tak, nebo... Typa, že, jo? Že to je kyselý, ale jako fakt kyselý. No, malinko mi začíná ochrnovat pysat. No taky trošku... Oni jsou tam i ty výrazy hořčinka. Jak jste se dokázali tak dlouho přetvařovat? No počkej, já jsem ho přetvařoval, to asi stůhla pysa, ale... Tak po operaci, no tak ti můžeme Bradley konečně odoperovat ten zub. Nemám už po ruce. Dar Wolfové jedou. Co nás teda překvapilo. Požitek. A citron, jo? Citron to připomíná, že by sladké, to fakt ne. Takže se stala chyba. Možná by ten krevčitelský ústav měl co dělat, aby z toho něco udělal. Možná by to chtěl trošku prořezat, ten srám. Tak. A ten je větší.
Na lení poutníci šli na louku. Tady lítají americký drony. Tenhle si myslím, že má docela slušnou. Raketa má to asi nemá tak 20 deka sem textu, ne?
na vrcholu Trojhory. Sedlo. To je vrchol. Poutníci. Zarazili, a to tady je. Tak hudá. Ale těch hrušek, co jsme sežrali.